Mixer z Mealesu pokračuje, dámy a pánové, a vedle mě už stojí vám všem dobře známý Kelin. Ahoj, kámo. Zdravím, díky za pozvání. Prosím tě, první otázečka, velmi taková obecná. Jak to děláš, že jsi na předních příčkách všech hitparád, kamaráde? Jak se ti to povedlo? Máš na to recept, nebo co bys tak jako k tomu řekl? To je úspěch, velký. Nevím, snažím se, nevím. Snažíš se. Miluji hudbu a snažím se být svůj a na to podle mě asi není recept. Jak často Kelin maká v týdnu na hudbě? Snažím se to mít jako práci, to znamená, že se snažím přes týden v tom studiu být nebo pro tu hudbu něco dělat, i přesto, že něco nenahrávám. Snažím se si dělat nějaké jako pracovní doby, jak má normální člověk, protože si myslím, že když tu hudbu děláš, tak je to potřeba nějak se vším. To znamená, závisí. Třeba teďka, když mám potom album, tak jsem úplně vypsaný, úplně vyšťavený, takže teďka jako užívám. Ale normálně třeba přes týden se snažím být aspoň 3-4krát ve studiu pár hodin nebo aspoň něco na tom dělat. Kde ty člověk, který to tvoří velmi samozřejmě autorsky, kde bereš inspiraci? Jezdíš třeba někam, cestuješ nebo jak trávíš ten čas, kde najdeš? No, snažím se sledovat, co se kde děje. Aha. Baví mě novinky, baví mě nové věci, baví mě hrozně Evropa, takže sleduju tyhle věci. A to je jediný, mám otevřenou hlavu, cokoliv přijde, tak se na to snažím jako podívat z toho druhého pohledu hned. A myslím si, že asi to. Když jsme u novinek, před námi je rok 2022. Co ty v roce 2022 plánuješ? Samozřejmě deska, singly, pojď všechno nám to řekni. Kdy, kde, co a jak? Hele, já si dělám plány, ale teďka jsem vydal tu jednu desku, takže teďka se jako snažím se co nejvíce věnovat tý, že jo? Protože ještě mě baví, tak se snažím tomu, dodělávám klipy a tak. Ale mám nějaký plány, které asi úplně nechci říct, protože kdykoliv řeknu nějaký plán na rok dopředu, tak samozřejmě se třikrát rozmyslím, třikrát se to změní. Ano. Takže jsou tam nějaký plány na nějaký společný desky s někým jiným, nějaký EPčka, ale nechci to ani práskat, teďka podle mě to bude příjemný, jestli to vyjde. Takže tak, ale spíš tak nějak jako dlouhodobý cíl, nejsem schopný určit jako přesný datum. OK, rozumím. 3 roky vlastně trvalo, než Mayales mohl znovu být. Dneska po 3 letech, právě dneska, je ten den. Jak se cítíš ty jako člověk, který samozřejmě má za sebou x vystoupení, ale po 3 letech konečně tady můžou být lidi bez jakýkoliv omezení. Před náma, doufám, je spoustu festivalů. Jsi rád? Jsem hrozně rád, hlavně ten Mayales je ještě taková citová záležitost, že vlastně pro nás to byla taková věc, kde jsme nás pustili rodiče jako první z větších akcí, kde jsme si mohli na tajňačku pít pivo. Takže pro mě je to přesně ty 3 roky takový obrat, kdy předtím roky jsem tam chodil jako fanoušek a najednou prostě jsem ve skoro před hlavníma časama, takže pro mě je to tak trochu i nostalgický a jsem rád. Samozřejmě ze začátku byla hrozná nervozita, protože člověk nevystupuje 2 roky, rozumím. Tak to jako by stalo na ty stage poprvé. Ale třeba dneska si cítím úplně dobře, těším se na to, jak je slunce, lidi jsou skvělí, takže vůbec si toho nebojím a jsem rád a těším se na to úplně. Já bych vlastně chtěl využít toho, že jsi ještě před tou show. Je něco, co jsi speciálního připravil pro dnešek, je něco nového, na co se můžou lidi pražského Mayalesu těšit? Nepřipravil vůbec. Nevadí, ale i tak to bude dobrý. Je to show, kterou jezdím. Každopádně je to kratší segment, nejsou tu tolik věcí, které si ten člověk může přizpůsobit. A ještě k tomu si myslím, že v tom repu. Pojedu prostě show, kterou jezdím teďka po republice, ale tím, že jsem ji nehrál tady, tak si myslím, že to bude příjemný pro ty lidi. OK. Kelin, děkujeme, ať se ti daří v roce 2022. Díky moc. Díky. Čau, kámo. Díky.